Já jsem moc rád, že jste si našli čas, že jste přišli na přednášku Ondřeje Cizlera, který vážil cestu z Prahy a je to myslím, že jeho první vpršení na tuhle stupu. Je to minimálně veřejná přednáška tady na fakultě. Jako podle toho, kolik vás tady je, tak asi na Ondřeje Cizlera není potřeba představovat, že má i docela úspěšný ateliér, svoje vlastní soukromou praxi, ale taky je docela populární na ČVUT, kde vždycky radost prolínou si ty jeho studentské práce, kdy ta velkolepost jeho tvorby se promítá nejen jeho vlastních staveb, ale taky i těch prací studentů, že tam se jako udržuje nějaký, ale v dobrým slova smyslu, ten starý duch, nebo ty nadčasové architektury, tak teďka trošičku toho zažijeme i v následující hodinky a půl, takže děkuju. Tak já děkuju za pozvání. Jmenuji se teda Ondřej Cizler a jak jste slyšeli, tak učím a vedu vlastní praxi. Dneska já jsem přemýšlel o tom, co vám budu ukazovat a vlastně jsem si říkal, že bude lepší, když vám ukážu možná o trochu míň domů, rozhodně ne všechny, ale spíše vezmu trošku víc dopodrobna, protože ostatně letos je všude možné vidět. Pak je teda celá řada projektů, který ani nejsou publikovaný, ale s těma mám jiný plány a sice, že nějakým způsobem budu publikovat najednou, až se k tomu dostanu, doufám, že se toho dožiju. Takže zhruba je to asi tak polovina toho, co bych vám ukázat mohl, ale taky vás nechci úplně unudit k smrti. Rozdělil jsem to do několika takových kapitol. První kapitola, to je taková jakoby páteř mojí práce od začátku. Já jsem měl to štěstí, že jsem se brzo dostal k velkým vilám pro bohatý lidi. Z nich vám ukážu dvě poslední. A to je teda vila na Bílý hoře, v ulici Zličínská. Je to místo, který je to skvělý pozornik, místo, který je definovaný výhledem teda na Letohrádek Hvězda. Je to vlastně z boku, není to směrem od Prahy, ale z jihu. A je to vlastně vilová čtvrť, stará to republiková, ale není to taková ten druh té vilové čtvrti, jako máte tady kolem vily Tugendhat, nebo jako je Hans Falka nebo Ořechovka, ale je to spíš taková jakoby středostavovská, jsou to středostavovský, já tomu s oblibou říkám řeznický vilky. Jedna z těch řeznických vilek stála i na takovémhle podlouhlém pozemku. Vyznačovala se tím, že sice byla stavebně poměrně solidní, ale bylo naprosto nemožné ji nějakým způsobem využít pro současné bydlení. Zajímavé bylo, že třeba z pravé části dispozice přibolili z ulice, aby se člověk dostal do levý, tak musel po schodišti nahoru a po schodišti po druhém schodišti dolů. Úplně prostě labirint. Takže jsme ji nemilosrdně zbourali. Zadání, jak vlastně vyplývá z toho půdorysu, bylo ovlivněné tím, že vlastně klient je vlastníkem jednoho Jaguaru, jednoho Porsche, několika Mercedesů a něčeho všeho, takže vlastně ta garáž je podobně velká jako tady ten 90-metrový obytný prostor, propojený do zahrady. Vlastně, co se týká toho půdorysu, těch vlastně zvláštních tvarů, tak to začalo tím, že jsme chtěli nějakým způsobem efektivně využít ten podlouhlej pozemek, ne příliš široký, platili tam určitý regulace, jako teda odstupy od hran pozemku, a chtěli jsme maximálně propojit, udělat teda velký obytný prostor v přízemí a maximálně ho propojit se zahradou. Další věc je teda tak, že to je bývalej, ne profesionální, ale teda velmi dobrý plavec, takže chtěl bazén a vlastně i ta zahrada byla nějakým způsobem projektovaná, pozvali jsme ke spolupráci pana architekta Vavřína, slavného českého architekta, který je specializovaný na zahrady a dělal vlastně například zahrady na ČSOB pro Pleskota.
přeřešit. Takže tady se vstoupí, tady je ten obytný prostor, vlastně takhle jsme tam situovali na kolmo schodiště, tak abychom oddělili tu garáži, ten obytný prostor, spolu s nějakýma stoupačkama. A když vyjdete do patra, tak je tady vlastně nějaká chodba, tady je šatna, jeden pokoj, druhý pokoj, třetí pokoj, tady je ta hlavní ložnice s vlastní šatnou a koupelnou. A nahoře je něco, čemu říkáme penthouse, to je prostě pracovna toho majitele s obrovitánskou terasou, právě s výhledem zase na tu hvězdu. Vlastně inspirovaný těma tou geometrií toho půdorysu jsme začali hodně pracovat i s podhledama, takže vidíte, že třeba když vstupujete, to jste vstupem, tak vlastně vám se zvedá podlaha a klesá strop. Pak je tady vlastně spousta různých integrovaných, v tom stropu je integrovaný, jsou integrovaný vzduchotechniky a světla a no je to prostě vlastně takový stroj, ale není to vidět navenek. Ten dům je relativně energeticky úsporný, není teda masivní, ale vlastně v tady těch tlustých stropech se odehrává všechno to, co umožňuje ten komfort toho bydlení a co zároveň teda nedáváme na odiv, nebo nechceme na první pohled ukazovat, že to je, že teda to úsporný. Ještě co tady vidíte, je teda ze světlíkem, který je uprostřed toho domu, zase paralelně s tím schodištěm, je tady v Mnodise tohle, který vlastně posvětluje tu ložnici a zároveň do hloubky ten obývák, protože aby se tam dostalo světlo. Takhle ten dům vypadá zvenku, je to taková trošku pevnost, ten člověk je takový žral, takový finanční prostě magnát a takže ten dům do určitý nějaký vyjadřuje jakoby jeho osobnost. Původně jsme chtěli udělat ten dům z tepelně izolačního betonu, inspirováni švýcarským misaporem, což je vlastně beton, který místo kameněva běžného používá drcený pěnosklo, který má tepelně izolační vlastnosti, ale je to, dělali jsme zkoušky teda, ale je to vlastně technologicky tak náročný, že nakonec jsme od toho upustili, protože vlastně to pojivo, to cementový, se musí napěnit tak, aby, protože to pěnosklo je lehonký, tak aby nevyplavalo. A zároveň by to teda mělo ty tepelně izolační vlastnosti, takže by to i bylo hodně drahý. Takže nakonec se vyvinul určitý příběh té omítky, který vám ještě vysvětlím. Tady jsou obrovský, vlastně obrovský garážový vrata, to jsou průmyslový teda, nedali se použít žádný standardní na 7 metrů na šířku. A tohle je pohled už do toho světlíku. Vlastně snažili jsme se o maximálně jako prostorovou zajímavost, vlastně to ani pořádně nejde vyfotit, jo. Že vlastně v tom bytě neustále se musíte pohybovat, otáčet, abyste ten prostor vůbec pochopili a zažili, ale zároveň je udělaný tak, že tam nikdy nezabloudíte, nebo že prostě to je šikovný a že to funguje. Tohle je dětská koupelna, skutečně jsme si hráli se všema detailama, tady vidíte prostě osvětlovací lišty, tam vzadu je světlík, v tom světlíku je odsávání na vlhkost, měli jsme možnost i kreslit nábytky, on to tady vlastně barevně vidět, ale má to sytou oranžovou podlahu, která je topená, jsou vlastně topený i ty stěny, které ještě nevidíte, jsou tam přidělal nějaký dřevěný tyče na ručníky, takže vlastně tam nemáte žádný radiátory, žádný zdroje tepla, všude se topí podlahama a vlastně všechno to, co vytváří ten komfort, tak teda jakoby je skrytý. Tohle je hlavní koupelna toho pána domu, která je teda obložená nějakým vlastně mramorem, který obsahuje různé mušličky a skameněliny, jmenuje se to já si třeba vzpomenu o tom někdy. A vlastně jsou tam zase, tady to jsou z palisandru snad, nebo z čeho, a zase zkovaný odsávání světla, to
překvapená podlaha z bílého teraca, spousta detailů, prostě všechno, každá pozice každého vypínače je prostě od nás nakreslená. Tohle je schodiště toho koníka, se teda už tam strčil on, ale mě připadalo docela zábavný. Vlastně jsou tam kombinace surovýho betonu, materiálu, který jsme vůbec ani jako nedbali na to, aby to bylo nějak pohledový, naopak nás bavilo, že je takový nedokonalý. K tomu dokonalý černý teraco, dřevo, sklo, bílý omítky. Tady to vidíte, vlastně to je zatísněna toho světlíku, tohle vstup do té šatny, která je vlastně celá zase vestavěná, takže se tam různě odvírá. Ten návětek vlastně zkreslený úplně dokonale vymýšlený zároveň s tím barákem, s tím prostorovým řešením, tak aby vlastně působil tak, jako, že tam je rostly do toho. Tady jsou šopačky, které vlastně vyjedou z té betonové stěny a uzavřou celou tu oblast toho rodičovské ložnice. Řešili jsme světla a prostě všem možný další interiér. Tohle se tady těsně po dokončení teda kuchyň ještě nezorganizovaná. Tam nám do toho trošku začali zasahovat, takže tam třeba jsou ošklivější světla tady v kuchyni, než měly být, ale to už. Takhle to tam vypadá jakoby zabydleně. Přijde mi taky, že si to trošku jakoby neuměli vlastně zařídit, že to mohlo být ještě hezčí, ale to je vlastně osud baráku a vlastně po naučení z toho plyne, že přesně to, co nám říkala profesorka Šránková, že člověk to má kreslit tak, aby ty baráky ustály vlastně víc druhů užívání, ať už od člověka, který má třeba vztah k designu a umí si vybrat krásný obraz a umí si vybrat krásnou židli, až po člověka, který sice třeba je bohatý, ale vlastně tomu úplně tak nerozumí. On teď třeba mu vysí obraz od Španěla, prostě, který stojí asi 200 tisíc prostě, a on se mě ptal, a myslíš, že to má nějakou cenu? To je legrační, no ale tak nevadí. Tady vidíte, nám moc nevidíte, ale tady je integrovaný jedný světlo. Přišel jsem kupole, která odrazem svítí a může pouštět různý barvy a věci, co si. Tady jsou vestavěné nábytky, vlastně to je celý jakoby skříňová stěna. Schodiště máme lépe ze spoda přiznaný, aby ho člověk četl vlastně jako s odkazem na slavný text Umberta Eka, jak věc označuje sebe sama, kdy mluví o schodišti, že vlastně člověk, když vidí schodiště, tak okamžitě pochopí, že to je schodiště a k čemu slouží. Detaily nábytků, prostě kožení uchytky, multiplex s nalepenou laminátovou vrstvou. Pak ten multiplex přiznaný, ta překvěžka vlastně v řezu, takže vidíte, z čeho to je. No a to už jsme venku, kde jsou teda první ty zahradní úpravy, ještě to není rozrostlý, tady vlastně dneska všude je břevčem, z toho pokají tady ty šlapáky, tohle to je světlík a teda obrovský auslágy, obrovský skla, které jsou fixní, což dneska už bych nikdy neudělal, protože ty lidi jsou nervózní z toho, že vlastně tam je jenom řízený větrání a že si jakože nemůžou odevřít okno, což je trošku teda v protikladu k tomu vůbec principu toho úsporného domu a toho řízeného větrání. Nicméně asi bych jim to příště umožnil. No a ta vlastně, jo, tady vidíte detail s tím bazénem, ono to není moc dobře vidět, tady vlastně jsou kortenové opěrky, tady ta stěna je dneska už jako celá porostlá, je to zase jenom z prolivaček betonových. A ta omítka, to byl velký experiment, který myslím, že docela vlastně dopad dobře, to je vlastně, já to ukážu tady, je to vlastně imitace betonu a je to epoxidový. Což mě ze začátku bylo jako protivný, že to není jako ten to pravý, ale pak mi začalo bavit, že to je vlastně nějaký celý umělomotný, že ta doba je umělomotná, že jo. A postupně se přistihuju, jak začínám mít rád umělou kůži třeba na potazích, nábytku a tak dále, protože to prostě funguje a je to dobrý. A tohle je super trvanlivý povrch, který vlastně se dá ostříkat hranicí
a skoro je něček lepší teda než ten beton. S tím, že tam prostě máme pracovní spáry, které jsou vlastně podobné jako pracovní spáry u betonu a ten je to taková věc, která je jakým způsobem jakoby žádaná, nevím, dneska to se to lidem začíná líbit. Tohle to jsou takhle vypadají terasy ze zhora, jsou tam takovýhle výklety z nerezových sítí a dřevěná palouba se beta maximálně skrytej, aby tam nebylo už nic, to dřevo dojíždí vlastně úplně až do hrany, to je jenom uzavřený plechem. Tohle je pohled ze zahrady. A tohle je další dům, to je bratr tady toho investora, je to nedaleko, v ulici Čistovická. A tady byla situace trochu jiná, že tenhle bratr není tak bohatý, ale ne tak. A ten pozemek byl relativně malý, zase tam stál dům, který ani stavebně nevyhovoval. A my jsme vlastně se museli poprat s tím, že jsme měli na relativně malém pozemku zase při zachování těch povinných odstupů. Jsme měli velmi malou jakoby půdorysnou stopu a takže jsme vyrobili něco na způsob raumplanu. Já trošku jakoby se nechci hlásit k tomu, že jsme dělali raumplan, protože to spíš vyšlo logicky z toho, jak je to zorganizovaný. Oni chtěli mít garáž vevnitř, chtěli mít samozřejmě velký obytný prostor, který je vhodný, aby byl teda otevřený takhle do té zahrady, k tomu bazénu s tou terasou, kde prostě můžou jíst. Nahoře nějaký pokojíčky, úplně nahoře zase specifický prostor. Takže vlastně ta dispozice je taková, že my si jedeme o půl patra do garáže a tady začínají točit ty schody, vlastně, které jsou jádrem celého toho domu a který vlastně dělají celou tu parádu a tady nějaká technologie a vlastně schodí se jakoby po půl patrech, kdy se po tady tom krátkém rameni dostanete do předsíně, tady se je vstup z ulice, zase po pár schodech jakoby na úroveň toho hlavního obytného prostoru, po dalších pár schodech na úroveň vyšší toho obytného prostoru, kde je kuchyň a jídelníkou. Tam vlastně ten hlavní obytný prostor se zvedá je dvakrát tak vysoký. Po dalších pár schodech do pracovničky, která ještě zase o trochu vejš, a pak po dalším rameni teda do patra, kde je rodičovská ložnice a dvě malé ložničky, které jsou zase vždycky po třech, čtyřech stupních od sebe, jak je to postupně navěšené na tom schodišti, abychom vlastně nemuseli chodit nikam daleko, aby to schodiště se odehrávalo na jednom místě, abychom tam dostali celý ten program. Ono to ve výsledku má asi 160 metrů jakoby tý obytní plochy a je to hrozně malý na půdorysu. No a poslední patro je teda místo, kde mají saunu, tady je nějaká prosklená jakoby podesta nad tím schodištěm, kterou padá světlo dolů a takový jako relaxační prostor s terasou, kam oni chodí pít víno a veselit se s kamarádem. Chtěli jsme, aby ten dům měl, na rozdíl od tamtoho, který byl jako formálně rozevlátý nebo takový jako kreativní, tak jsme chtěli mít řádovou fasádu, protože vlastně i v tom kontextu tam jsou ty domy jak vojáci opravdu jeden za druhým a jsou to zase takový jako šedivý vlky a ten břízolit se tam i vyskytuje, co teda celé na té fasádě, takže jsme ho použili a rozhodli jsme se, že vlastně z toho uděláme takovou jako geometrickou kompozici, takže vlastně tohle je ta vyšší fasáda, kde vlastně zase ty pole té fasády jsou rozdělené těma páskama, které nejsou na parádu jenom, ale taky dělají vlastně dělatační celky toho břízolitu, tak aby nepraskal a netrhal se tak, jak nechceme. To jsou boční fasády. Tady ten baťužek, to je záchod. A tady vidíte řezy vlastně, jak to
zase je to tak jakoby prostorově jakoby začmodrchaný, že je to ani z těch plánů vlastně pořádně není vidět, je potřeba tam jít a celý si to jako prozkoumat. Ten strop nad tím hlavním obytným prostorem jsme udělali dřevěnej. Jo, tady vidíte vlastně asi, to je nejilustrativnější, to je ten velký obytný prostor, tady jsou ty ložnice, tohle je celé to schodiště. A tohle je jakoby řestím obytným prostorem na půhle do zahrady. A tady je druhý ještě příčnej řestím vstupem, jakoby, kde je vidět ta pracovníčka a nad tím ještě jedna koupelna. Vidíte, že všechno to je různě prostě rozkákané. A takhle to vypadá zvenku, já moc těch fotek ještě nemám, ale tak tenhle jsme měli štěstí, že nás poctil návštěvou švýcarský fotograf Johann Zerbom, který zcela zadarmo nám to nafotil a který fotí prostě Nobel švýcarský ateliéry. A měl teda asi na to hodinu a půl, ale myslím, že docela dobře. Tady je obytný vůz pana majitele, který mě zdí na dovolenou. Tady je jeho grill. A zase bazén, tentokrát s bílou folií, což je hrozně pěkný, ten velký objekt. No a vlastně vidíte, že ta pomítka má tu strukturu toho břizolitu, ono to bylo původně černější. S tím, že vlastně jednak teda bylo to hrozně usmolené, moc jim to nepovedlo, spravilo jim to, mělo to různé barevnosti, neuměli to pořádně udělat. To je tlustá pomítka, která byla úplně nacpaná tím černým pigmentem, opravdu to vypadalo jak nějaká trošku jako hrobka, byl to jako, jako těžký minimáč a mně se to hrozně líbilo. Nicméně sousedi v okolí se začali strašně rozčilovat, že to je moc černý, takže se to pak jako zlomilo takovým jako černočedým postílem a já jsem docela spokojený, když to jako tolik netrápí. A taky záleží na tom, jako ty lidi z těch domů, který jsou vidět, že jsou jako opravený, tak ty si nestěžují a tak jistě z těch pastoušek ty jsou hrozně rozčili. Tak já nevím, čem to je. A tady vidíte ten batěk toho záchodu, který zase má hodní světlo, to je naše oblíbený. Když vlastně nechcem porušovat fasádu nějakým dalším oknem, tak uděláme okno ze zhora. To je ta terasa, na které jsou nějaký takový kamínky zase spojený epoxidem, oblásky bílý. A je to docela příjemný a hezký. Tady jsme dotáhli to zábradlí ještě do větší dokonalosti, protože tady dole není už ta tyč a je tam jenom lampo. No a vlastně tady ty nerezové sítě jsme použili i vlastně jako zábradlí nebo vlastně ochranu toho zrcadla celého toho schodiště, takže je tam natažená taková obrovská půlčocha, asi 7-metrová, a to schodiště je teda, má jakoby dvě vymezený čtvercem, ale vnitř je kulatý to zrcadlo, točitý a je ze dřeva. Je tam prostě na nějaký kovový potvrdí tady ten průhled do té pracovničky, tady vidíte ten dřevěný strop. To je schodiště obyčejný nerezový zábradlí. My se snažíme být jakoby neukecený v těch detailech a v tom designu, udělat opravdu jenom to, co je nutné a udělat to, co nejví. My jste kuchyně, kterou teda oni bohužel si pozvali nějakou interiérovou návrhářku, která je vystudovaná ekonomka a hrozně to baví, tak to dělá. Takže teď dělá kuchyně. Já myslím, že to zrovna nedopadlo až tak úplně hrozně. Nicméně tomu vyváku pak se jim povedli jináčí psí kusy. Tady to schodiště, vlastně tady dole v tom hlavním obytném prostoru je epoxidová stěnka, což je dokonalý povrch, to je perfektní šedý. Ta stejná stěnka je vlastně nalitá na těch stupních a čela těch schodů jsou z hlínku. Nerezový, ta skleněný zábradlí. No, tady vidíte ten strop, oni bohužel tam nechali od nějakého člověka udělat takový jakoby jakože fresky prostě na zdi, no, tak prostě se jim to líbí. Tady jsme našli nějaký mramor, takový kroužkovaný italský, legrační, tak jsme tam dali. Tohle s křesilkou mě třeba hrozně baví, to tam dala, a vlastně ta sedačka, to tam dala určitá návrhářka. Ty lampy mě trochu štvou, protože zapomněla na to, že na ně vidět ze zhora, takže to tam, jakoby, a to v tom prostoru prostě funguje, že ho vidíte opravdu z různých stran. Ten prostor je velkolepej, ty okna na tu zahradu mají 3,5 metru a jsou to, říkají Šiko, že jsou to největší,
největší okna, jedna, která v Praze snad nejvyšší, a jednak jako na rodinném domě, a jednak jsou to největší okna, co jdou udělat z těch standardně z těch systémových, které oni mají. A jako podívu tak hodně dobře, ale že člověk je prostě znova, tak já jsem takhle velký, já tady koukám na podlahu toho patřička. A ty okna teda samozřejmě musí být stínění, rozhodně tam nemají žádný problém, že by tam byla zima v tom domě, ale vlastně díky tomu, že tam je ten komínový efekt, že tam přes to schodiště vlastně tam se nahoře odevře kupole z toho světlíku a vlastně se to dá celý vyvětrat, ten krásný. Takže oni noc si to vždycky jako nachladí, proto zavřou, když je vedro a jeden tam ta rekuperace. Zase to tam všechno je poskrovávaný, vůbec se nevnímáte. No, tady je vlastně průchod do toho, do té přecíně a ten krb. A tohle je na druhé straně, to je ještě další paráda. Ale tak já jsem se na to vyklidl. No a tady právě vidět, že zapomněli na to, že to je vidět z hora. Přišlo tam nějaký show. Ten detail toho stropu, já jsem se inspiroval starýma italskýma stropama trámovýma, který byly dělaný na velký zatížení. Takže vlastně normálně na tom je beton a s tím podlahovým topením na tom stojí příčky, unese to prostě všechno, co potřebujeme. A tohle je ta skleněná podesta nad tím schodištěm a úplně nahoře, že my jsme museli tam udělat krov, protože jsme to poslední patro deklarovali jako podkroví, jinak by to musel být, se to muselo kolaudovat jako bytový dům, což je podstatně složitější. A tak jsme přišli s tou kostkou nahoře, že jo, nikdo nechtěl sedlou střechu a paní říká, no kde máte ten krov? No tak jsme ho jakoby utopili a musí mít sklon asi 7,5% nebo kolik, tak jsme vlastně skvěli za tu atiku, takže tam jakoby je, ale není vidět a je vidět jenom teda vevnitř. Tohle je pohled ze spora na tu skleněnou podestu, ta podesta váží asi půl tuny to sklo a dost dlouho to vypadalo, že to vůbec nepůjde udělat, nakonec prostě někdo přišel a udělal to. A je to na takových jako kovových žiletkách, jenom ten holinkej, takže vlastně všechno to světlo je dovol, než to tam hraní. Já myslím, a vlastně tím pádem to schodiště je plný světla a je to hrozně prýma. To mě jakoby dělá největší radost na tom domu, že prostě tím jedním schodištěm vlastně uděláte jakoby veškerou parádu v tom domě. A je radost potom chodit a ty lidi jsou spokojení. Tak další obligátní téma, který jsem asi nemohl vynechat, a dám si asi nějaký termín, že asi k roku 2018 už to nikdy nebudu nikomu ukazovat. A je to téma kašen. Já jsem vlastně hned po škole, ještě se tam do kolika vlastně, je to míněný, nebo jak dlouho, nikdo neví. Dobře. Hned po škole v roce 2005 první soutěž, kterou jsem dělal, byly kašny do Plzně. A v té době jsem byl ještě pod vlivem takových svých dětských představ o architektuře. Já jsem miloval hrady vždycky a miloval jsem tady ty standing stones, prostě menhiry a vlastně tíhnul jsem k monumentální architektuře vždycky a všichni ty učitelé mi říkali, ať se toho zbavím, že to je hrozný, že se to musí být velká hlavně. Taky mě zajímaly vlastně kovy, tohle, co vidíte, je železný meteorit. To bylo vlastně první železo, který lidi vůbec měli k dispozici, dělali se z toho různý obětní díky, vždycky to měli jenom král nebo nějaký velekněz. To meteoritické železo je zajímavý třeba tím, že ono jak letí a je to vlastně rozhovená koule tekutého železa, tak překrystalizovává na takové zvláštní struktury, takže má i výborné vlastnosti. Dělat z toho tu díku je skutečně výhodný. No a pak vlastně jsem objevil, že v té Plzni nebyli vůbec jako pozadu a že tam byl neuvěřitelný teda těžký průmysl, že tam vyráběli takovýhle
Tohle si to myslím si, že je kliková hřída nějakého zaoceánského parníku, ale třeba tam dělali turbíny niagarských vodopádů. Bylo to prostě místo, kde se dělaly věci, které nikde jinde na světě nikdo neuměl udělat. A bylo to s přesností prostě na setiny milimetrů. Jo? V době, kdy prostě neměli ve srovnání s dneškem nic pořádně, neměli jako nákladák, že jo? A vlastně, když jsem hledal nějaké souvislosti, co v té Plzni jako je a co teda jakoby k čemu, tak mě vlastně se spojily ty moje představy o těch kovech a o té monumentalitě a vlastně trošku jsem nakázal v tomhle a zároveň teda se vstupovalo do prostředí, který je velkolepý, to založil Přemysl Tepak druhý, nebo zalokoval teda a je to jedno z největších prostě náměstí u nás a vůbec jakoby ve střední Evropě starých a zároveň mají obrovskou tu katedrálu, strašně vysoká, má hrozně vysokou tu věž, takže to měřítko toho prostoru je skoro až jako zdrcující. No. A taky to bylo tradičně vlastně, když se podíváte na historické fotky, tak tam byly vždycky vojenské přehlídky, furt tam s těma, že jo, buď teda jako Američani, nebo za socialismu tam prostě na just museli jako pochodovat Sověti a jiní. A když umřel Masaryk, tak tam byla obrovská taková jako tryzna a velký shromáždění lidí. Ale je to trošku takové jako muzeum plac a vlastně člověk se v tom ztrácel. Tady se ještě parkovali nějaký auta. A vlastně oni zadali hrozně hezky, teda ty tři kašny zadali ty místa, které jsou přibližně místa těch původních kašen, které se teda nedochovaly, navíc zasahovaly jakoby do těch dnešních silnic. Předtím už to jakoby vyprojektovali předháždění, tady bohužel zůstaly nějaké záchodky, které vlastně jsou předělená původní, snad nejstarší tramvajová zastávka v Čechách nebo co. Tady mají renesanční radnici moc pěknou a tady mají krásný mohavý sloup. Vlastně ve čtvrtým bodě té kompozice, takže to je taková jakoby úplně, já bych řekl, jako od Jurkoviče, jako, nebo z Ázie, nějaká jako symetrická relativně kompozice, velkolepá s něčím teda nejdůležitější, a to je ta katedrála v tom středu. Takhle vypadala nějaká ta původní kašně, bylo to poměrně dost utilitární, tak sice na tom stála nějaká socha rytíře Žumbery, ale ta socha je jakoby sochařský nějak jako nemoc kvalitní a obrovské na tom teda chodili pro vodu a pak to zrušili, když už to přestali potřebovat. To je vlastně ta katedrála, měřítkový katedrály. A zároveň je to místo, které má zvláštní atmosféru, oni třeba tady ze zadu mají nějakou mříž, tam jsou takový pozlacený andělíčci a oni tam chodí a chytají se jednoho toho andělíčka, který je úplně ošahaný a přeju si přání. Do celé to město tam, když někdo něco chce, tak prostě jde tam a nemůže to získat jinam. Což je docela jako fascinovalo, jak vlastně ty lidi nosí ty svoje touhy a ty svoje myšlenky a jako na ty domy, nebo jak to jako se s tím mají spojený. Že to je vlastně způsobem jako fetiš a to mě taky zaujalo. No a začaly mi z toho vycházet takový různý, ale pak jsem teda vymýšlel, jak to teda udělat s tou vodou, aby to opravdu byly kaši, aby to nebylo něco jiného. Když jsem začal vymýšlet takovýhle krliče a pak jsem došel k takovýhle jakoby zjednodušený figurám. To vlastně z té soutěže vidíte, že tady ta ještě třeba vypadala jinak. Naštěstí jsme tohle předělali, že se ukázalo, že to vlastně technicky moc nejde, aby to takhle fungovalo. Pak se to nějak vyvíjelo dál. To byly sochařské modely, které jsme dělali s Michalem Blaškem, který tady má pěknou sochu někde v tom novém obchodním areálu, já přesně nevím, jak se to jmenuje. To nějaký cihelný obchod, nějaký něco, a má tam taky vodu v tom, no to je takový velký bronzový radar. A tohle to byly teda vizualizace z té soutěže. No a já jsem právě říkal, že vlastně doplním to měřítko, že máte jako by člověka, že jo, pod nimi jsou lavičky, koše, takové drobnosti, nad ním je ten morový sloup a ty fasády, které mají jako siluetu, taky krajičky, a pak je ta obrovská katedrála a
Já jsem vlastně vyredukoval jako z analýzy prostorový toho náměstí, že je potřeba doplnit právě nějaký měřítko, který bude mezi tím člověkem a tím vším ostatním, protože jste se tam ztráceli v tom prostoru. Nebylo to příjemné tam vlastně chodit. A to měřítko se pak složitě ověřovalo, jestli dělal lehkový model, což třeba ve Švýcarsku si dělá běžně. Ono trvalo to hrozně dlouho, vlastně od té doby, co jsem vzal tušku do ruky, až do té doby, co se to zrealizovalo, to bylo 6 let. No a pak jsem vlastně přešel o té materialitě, přes ty kovy jsem se nějak dostal k tomu zlacení a pak se teda rozhodlo, že to bude z bronzu a že se to pozlatí, což byl teda technologicky strašně náročný proces, ta první kašna se lila tady v Brně shodou okolností teda, ale zrovna jsem to teda vůbec nepovedlo, že jsem musel hodit úplně znovu ještě jindry. Takže se to dlouho brousilo a ten povrch se kultivoval, vlastně leštil, ten samotný bronzový. Já jsem si vždycky říkal, když to zlato opadá, tak tam aspoň zůstane ten bronz, tak to by to vždycky šlo. Pak se to vlastně opatřovalo, tohle má asi 7 vrstev, jo. To je takové speciální souvrství laků. Na olejové bázi je to tradiční způsob, jak to zacení dělat. Když se to vlastně celý jako natřelo a pak se na to teda kladly ty plátky, podle přesně daných jakoby schémat. My jsme si nechávali v Německu vytepat tlustší ty plátky toho zlata. To se dělá tak, že se to takovým bucharem, co na sebe naskládaný, a oni přesně vědí, podle toho, kolikrát do toho bouchnou, tak podle toho jim je to tlouštka, tak oni to zastavili dřív, aby to zlato bylo tlustší. Zvláštní terminologie, a zároveň byly různě legované ty zlata. Jo. To znamená, že vlastně jsme to nechali počítačem udělat tak, že dole je větší výskyt těch jakoby míní rizích, je to od 22 do 24 karátů, a dole jsou různý ty příměsi těch mědí a platina, já nevím čeho všeho, a nahoře jako větší množství toho rizího zlata. A vlastně jsme měli ještě přesně věděli, že ten povrch bude jakoby choulostivý, že se to vlastně do toho dá škrábat, tak jsme nějakou jakoby koncepci, že se to říkají spádaný listí, že se vlastně budou, že se to průběžně bude přihazovat každý rok, že se prostě přihází pár plátků, že se to bude vrstvit, protože víme, že třeba v Indii jsou chrámy, kde si můžete, jako jste si tady v Evropě kupovali odpustky, tak tam si koupíte prostě plátek zlata a nějak někdo ho tam prostě plácne, nakupuje a mají tam dneska prostě tlustou vrstvu zlata. My jsme si říkali, že to mohlo být něco podobného. Zatím to teda přeházeli jednou a ještě poměrně malým rozsahem. No a pak teda příběh nádob, kamenných nádob, které jsou poměrně vymyšlené tím, že jsou monolitický, jsou velikánský, takže z jednoho kusu. Já jsem chtěl, aby to byla černá žula, protože žula je odolná. Já jsem představil k jeho sametovýho povrchu a jediné místo na světě, kde se taková věc dá vylomit, je teda v Číně. Takže jsme nakonec jeli do Číny a tam nám to prostě vykutali. Ten čínský kamenický průmysl je, já jsem teď o tom psal článek do toho nového časopisu Intro, je úplně neuvěřitelné, no. Tam prostě, když si představíte největší český kamenictví, tak tam v jednom městě jsou stovky, no. Prostě úplně neuvěřitelný. No, tady je vše celá výprava prostě s těma kašnama. Ty pak se vezli lodí a vlastně to funguje. No. Ta jedna ta elektrická má jako prasklinu trošku, ale snad to drží. Ono je to celkem normální, to kamen. A takhle to teda dopadlo. No. Jako, dalo by se o tom mluvit dlouho, ale já se nechci s tím trápit. No a pak vlastně se objevily dvě zakázky na kašny. Jedna byla do Litomyšle, kde bohužel teda nakonec nám to úplně brutálně zhatípli památkáři. A to bylo spíš takový pítko, tam je dlouhatánský náměstí, kde jsme tam nebo dole. A my jsme doprostřed toho naproti té staré radnici dali jakouhle jehlu.
která byla měněná zase trošku jako ten totem nebo jako ten menhir, ale jako subtilnější. Zjistili jsme, že tam mají nejlevnější pitnou vodu v celé republice. Takže jsme si řekli, že to bude pítko a že tam nebude žádná nádoba, že nechceme jakoby dělat nic velkého. A vlastně v té střední části měl protékat jenom čůrek jakoby pitný vody, abyste se tam mohli napít. A zároveň to bylo vybroušené, tohle to je vlastně jakoby odečtený od toho válec a dvě koule. A zároveň jsme měli vyzkoušený v kompjutru, že by to přes den jako házelo jako prasátka přes celý to náměstí, což se nám jistě nikdo. Ale bohužel tohle nebude. No. A pak to je ještě jedna kašna do Troji, to je taky taková jako trošku totemová, to je inspirovaná. Ta je inspirovaná básničku mýho kamaráda Petra Volkovce. Já nevím, tak si asi přečtěte. Máte to. A je o smrti teda. A my jsme vymysleli takovýhle zase jenom pítko s takovou hokejku litinovou, vlastně si spozlacenou tou rukou, kterou se tam dohrali v tom nebě a zase kamennou nárobku takovou. Tohle by se snad zřejmě mělo zrealizovat někde v nějaký dohlední době. Tady je vidět technický výkres, to všechno obnáší taková ale věc, že tam si, protože tahle ta hokejka má tunu, tak aby to prostě nespadlo, tak to musí nějaký protizáleží. A ještě teda, aby to nebylo málo, tak pod tím je nějaká obrovská kanalizační trubka, která je udělaná za socialismu, je vyrobená z laminátu a nikdo neví, jak dlouho vydrží. Takže to bude ještě zábava. Tenhle nadpis je trošku spíš vtip, ale je to poprvé, co teda prezentuju tenhle projekt. A byla to vyzvaná soutěž na rekonstrukci tady toho super domu. Už je to veřejný teda. Já nevím, kdo to vyhrál. Já nevím, kdo to vyhrál. To se neví, ale já už to prostě, oni se neozývají, já už nevím. A no, takže prostě dvačku pěstět, asi, já myslím, že nejlepší stavba, co se tady minulým století postavila. Úplně zoufale potřebuje rekonstrukci, je to složitý, protože do toho vstupuje víc subjektů a oni udělali vlastně, vybrali pár problémů z toho celého mraku problémů, které tam jsou a požádali nás, abychom se k tomu nějak vyjádřili. My jsme bohužel skončili úplně těsně teda druhý, zatím kdo to vyhrál, to nevíme, kdo to je, ale říkali nám, že teda asi měsíc se vůbec nemohli rozhodnout a nakonec se teda dali těm, nejzřejmě to budou asi místní. A šlo o to vlastně, jak vyřešit vstup, nevím, jestli tam znáte, tam přijdete zvenku a je tam vlastně takový ochoz, který je problematický v zimě, protože tam strašně fičí, že může tam být opravdu drsný jako klimatický podmínky. A oni nemají jakoby zimní vstup, je tam přidělaná ne teda odbáčka, taková věž kamená, který se říká Daliborka, která je špatně funkčně ošklivá, nehodí se k tomu barák, protože tu jsme zbourali zpátky a udělali jsme boční vstup a vložili jsme tam nově takové schodiště. Pokoušeli jsme se o takový opravdu chirurgický zákrok, protože oni, jejich záměr je vlastně to zrekonstruovat a přihlásit to do UNESCO. Už se na tom nějak pracuje a rozhodně by to měli udělat. A my jsme vlastně řekli, že jako z boku, že tam bude takový jako relativně jako nenápadný zimní vstup. Vlastně v místě, kde dneska jsou nějaké dveře, takovýhle dveře do trafačky, tak by se prostě předělali a tam by vznikla takováhle jako ležárna. Ale i tak, jo, to je druhý problém, že tam prostě nefungují ty komunikace, že tam nemůže vozíčkář dneska, nebo prostě hrozně obtížně. Takže jsme tam vlastně jeden starý byt, tak jsme předělali a druhý jsme přidali společně s tím schodištěm, tak aby se tam člověk prostě z té úrovně té země dostal pohodlně, nemusel chodit po těch zasněžených zledovatelech rampách, který teda jsme navrhovali vytápět, ale to jsou takové detaily, které vám vás nebudu zatěžovat. No a vlastně druhý zásadní problém, který se tam řešil, využití toho ochozu. Tady dneska jsou takový ošklivý, taky dodatečně nebo dubáčka udělaný
jako skla, oni netěsně, on jema fouká a ještě jsou udělaný tak blbě, že vlastně jakoby pro hubáčka bylo hrozně důležitý, že, že tam je ta křivka jakoby toho pláště a pak je to podseknutý, no, že to opravdu vypadá jako raketa, ale oni jak to tam přidali ten válec, tak to, vlastně tady to úplně zbavili a my jsme furt přemýšleli o tom, jak to udělat a je to takový trošku řešení a chytrá horákyně, který se všem hrozně líbilo a sice vymysleli jsme, že by tam prostě se udělali posuvné stěny, skleněný, obrovský. Měli jsme to vyřešený technicky, že to teda jako je to na hranici toho, co je možný, ale šlo by to. Byly by tam nějaký elektrický motory, takže by to ani se nemuselo dělat ručně. A vlastně byla by možnost to zimně úplně zavřít a mít ten prostor jako využitelný a jakoby polozateplený. To znamená, že tam ty lidi si můžou třeba něco jíst nebo pít. A pořád mít ten výhled, protože tam vlastně většinu toho roku na tom okruhu skoro nejde, no, nebo ne dlouho. No. Člověk to tak jako obejde a necíte zase schovat dovnitř. No a tady vidíte teda plány od toho, tohle to je ten suterén, tato žlutý je to, co bouráme úplně minimálně. No malinko jsme zmenšili kuchyň a vložili jsme to schodiště. Tohle je opatro vejš, tady vidíte, tohle je ta linie toho zasklení, která je vlastně ustoupená od toho zábradlí, to znamená, že netvoří s tím zábradlem, tak jako to současné zasklení tvoří s tím zábradlem dohromady jako hrnec, prostě ošklivý. Tady je to ustoupené, že ještě můžete i chodit jakoby venku, ale zároveň máte vevnitř dostatek místa na to, aby vlastně tady jsou různý ty bufety a může to mít nějakou, jakoby, nějaký zázemí, že to vlastně se dá obydlet potom jako post. A tady jsme přidali jako výstavní prostor, to byla taky součást zadání, které nějakým způsobem prezentuje historii té stavby což je tam dneska řešení taky prapodivně. Oni mají velký problém, že tam je spousta takových jako nehezkých vrstev, že jdete do toho bufetu, který kdyby byl v té čisté formě, tak by byl minimálně zajímavý, ale tam jsou prostě reklamy na páry krobíků úplně ošklivý a prostě to jako ten celkový dojem to kazí. Ono to vlastně byl, ono to nebyl jako lidový hotel, ono to bylo, je to zvláštní, tam byla představa, že tam budou chodit jako číšníci s motýlkama a my si myslíme, že by bylo dobré to obnovit, že by to ty japonský a německý turisty zajímalo jako víc, než to, co tam je teď. Tady vidíte nějaký řezy. Tady je patrný to, zase to umístění toho zasklení. A ty nový schody teda. No. No a další kapitola. Jsou taky moje oblíbené téma, to jsou mosty. Nebo i mostečky spíš. Tohle to je most přes Základský potok. To je vlastně, když jdete procházkou z Okoře na Hudeč, to je rozněnská procházka, když budete někdy v Praze, budete se nudit, tak jdete na procházku. A je to konstrukce, kterou jsem si už zkoušel předtím ve Vlašimském zámeckém parku, ne úplně správně, ale teď už jsem to uměl. A je to vlastně zvláštní druh konstrukce, který se hodně používá v Číně. Je to vlastně je to systém proplétaných tránů, dřeviny, který se do sebe jako takhle svírá. A tady do toho, jak se to svírá, jak se tam jako zapřou placky, takže vlastně to drží celý a vyznačuje se to úplně neuvěřitelným poměrem teda jako výkonu ku spotřebovanému materiálu. A je to taková říčka, no. V Evropě to taky bylo známý, je to někde ve skicách Leonarda da Vinciho, používal se to na umělý valený klenby v kostele třeba. A tady to vidíte ještě nebo prospíte a přidali jsme k tomu ten výblet z těch lískových kroků, což z toho udělalo takovou jako retro záležitost, je to hrozně se to všem tam výhledníkům líbí a připadají se jako v Anglii, tak se to máme.
A samozřejmě, ale jako není to úplně bezbariérový, je to tak, jako aby se potom dalo přijet s kočárem, nebo převést teda kolo, takže proto je tam půlka toho schodiště a půlka té rampy, ale tady ty masivní patky tam bych musel, že se to jednak teda rozpírá a jinak tam jednou za čas přijde velká voda, která by to jinak odnesla, takže to musí to být opravdu jako pořádně založený. Tohle to je další, to je poslední jakoby lávka, teďkon co děláme, která vlastně je určená na takový zvláštní místo ukladná, to místo se jmenuje Vrapice. Zdánlivě to je takový místo uprostřed něčeho, je to prostě loučka, rybníček a cestička, která vede od pár chalup na hřbitov. A to místo je poměrně pozoruhodné, je tam například kostel, který je barokní, ale do něj jsou zastavěné dvě rotundy, které jsou takhle jakoby propojené. Pak je tam naleziště žraločích zubů z kamenělej. Různé jsou tam takové věci. Malíř, pan profesor Sobko, tam jezdil k babičce, který učil na akademii malbu, tak tam jezdil babičce a vykládáme, jak že tam prostě ze země vykutává nějaký prostě jako kovový koule nebo co, nějaký kamen, že to je prostě úplně jako zvláštní místo a kolem je to Kladno s těma všema, s tím vším průmyslem úplně splundrovaný, vybrakovaný, zřejmě je to teda strašně jako původně bohatá země, patří to k tomu jakoby k tomu přemyslovskému jádru tam kolem. Ale zároveň to trochu opuštěný a do toho my vstupujeme. Já tomu říkám, že to je most mezi Kladnem a Zápornem. A využíváme technologii UHPC, což je vysokopevnostní beton. Ten most má rozpon 10 metrů. Tady ta stěna má 3 cm. No. A je to vlastně vystužený jenom takovýma kratoučkýma ocelovýma drátkama a ještě plus teda asi na těch koncích jsou nějaké jako sítě trošku nerezový, ale jinak tam skoro není žádná výstuž. A ten beton je zajímavý tím, že má pevnost tlaku stejnou jako ocel. Tahu jí má výrazně vyšší než ten prostý beton. Nedosahuje to úplně parametrů železobetonu, ale je to prostě materiál budoucnosti. A my jsme vlastně využili ty vlastnosti toho materiálu a udělali jsme to trochu vyklenutý, což samozřejmě tomu pomáhá. Ještě jsme to udělali půdorysně prohnutý, což zase pomáhá zavětrování těch zábradlí a celkový tuhosti té konstrukce. Tady vidíte nějaké statické počty k tomu, kde se to teda trhá, když se to příliš zatíží. A tady vidíte už vlastně odlitej ten první kus v prefě, kde se dělali dva. Dělal se prototyp a pak ten výsledek je tam připravený a to město, ačkoliv to dostane zadarmo, tak ještě bude nebylo schopný to tam osadit. Tady to otáčeli, poměrně jako zajímavý a náročný technologický operace. To je to vidět, no. Asi to naživo je samozřejmě lepší, ale je to věc, která nás baví a kterou bychom chtěli rozvíjet i nadále. Dáme to vlastně ve spolupráci s Faulknerovým ústavem na technice pražský, což je jakoby nejvýznamnější pracoviště s mostařský u nás, který do toho prostě si koupí z grantů a vlastně díky tomu to vzniká tady zatěžovací zkouška, kde se to zatížilo asi 400 kg na metr a unešlo to. Že ten poměr těch jako 3 cm k těm 10 metrům je docela zajímavý. No, další projekt je projekt zase látky pro pěší, ale velký už, jako zase do Plzně. Tady je to náměstí a tady vlastně je severní jakoby předpolí toho centra, kde tady jezdí, to mám, tady jezdí takhle, jako doprava, tam je vlastně obchod toho centra a to severní předpolí, ačkoliv je tam pár jakoby historických domů a mohlo
zajímavý, tak je tam nějaká stará látka, ale ta pořádně nefunguje. A můžu se ukázat tady taky. Vlastně my jsme, tak tady je vlastně ta silnice, tady je nějaká normální ulice, tady je řeka, tady je náplavka, nebo takový jakoby inundační zóna, a tady vlastně je hranatý jakoby toho severního předpolí. A my jsme vlastně udělali to, že jsme udělali most, který má schéma takový, že je přístupný po rampách a jedna jde takhle jdou dvě odsuď, dvě jdou odsuď a jedna jde odsuď. No a ještě tady je výtah, aby vlastně bylo možné se na ten most dostat bezbariérově i s tady tým rovnou. A inspirovali jsme se konstrukcema tenzegritů, tohle je od sochaře Smelsna, nebo ještě ten příklad. To jsou vlastně konstrukce, které fungují na tom principu, že vymysleli teda Buckminster Fuller, architekt Genius, a ten take spočívá v tom, že vlastně ty konstrukci máte co nejvíc tažených prvků. Takže když si představíte něco zatíženého na tah, tak to většinou vydrží víc než to na tlak, že jo? Že to se pak začne ohýbat, tak tam je problém toho vzpěru. A takže maximum prvků je v tahu a všechny prvky jsou zatížené jenom o sobě. Nic se tam neohýbá, neláme. Z čehož vychází, když vyjdete z těchto principů, tak vlastně vám začnou vycházet takovýhle prapodivný tvary. A vlastně je to zajímavé tím, že to je podepřený jenom tady, že tohle je celý jakoby funguje jako konzole. A celý je to vlastně tupý. No. Že vlastně tady ty, všechny ty tyče jsou prostě tlačený a všechny ty drátky jsou udělané tak, aby se to vzájemně prostě jako tlačilo a tahalo do sebe a drželo to pohromadě. Není to úplně legrace to vymyslet a ještě menší legrace je to zkonstruovat, protože je to jako kdybyste, že to musíte nejdřív jako vyhodit do vzduchu a spojit těma drátkama. Ale dělají se s tím experimenty různý a vlastně třeba v Austrálii je most udělaný celý takovýma sloupama, který je vlastně taky na tom principu postavený. Tady to je nějaká švýcarská vědecká práce, kde to studovali a zase zjistili, že nejjednodušší a optimální forma je pětiúhelník, protože když je to sudej počet těch vrcholů, tak to hůř vychází, takhle se to dobře, tak se to může kroutit, nebo hůř se to vypíná, tak tady to je jednodušší. A já jsem začal s tím experimentem, tak tady jsem měl trojúhelníkový profil, na který byla teda podvěšená jakoby ta látka samotná, což moc nefungovalo. A pak teda vlastně se to uspořádalo tak, že jsou to vždycky takovýhle jako půčoky, které jsou ještě jako prohnutý a tohle celý funguje jako ten nosný. Ono teda v reálu to je tak, že stejně je to tady předepjatý. Ono to úplně jako samozřejmě nefunguje čistě, protože ten materiál se nechová ideálně. A vlastně tady jsou ještě teda k tomu fungování toho, tady je vlastně jedna plošina, která je přístupná schodištěm a výtahem, a tady ještě druhá plošina v místě bývalého pilíře té původní lávky, že je tady vlastně nějaký náměstíčko, a vy vlastně máte možnost si z toho náměstíčka jít jakoby třema ulicema. Ty jsou vymezeny takovýma jako kruhama, kterýma procházíme, který drží ty půjčochy. A vlastně vám to umožňuje, my jsme to vyhráli, to byla malá soutěž, taková my jsme vyhráli na základě toho, že jsme nabídli největší množství jako prostupu tím územím, že tam je asi 16 způsobů, jak to projít, ten most. A ve výsledku by to mělo vypadat nějak takhle, jako, že to bude taková jako lehulitka, úplně půjčuška.
výrazně tam projeli ty kruhy. Přestože mě spousta lidí v Plzni nemá rádo kvůli Pešťánu, tak tohle je poměrně populární projekt. Ty to zase pozlatíš, ne? No, budu se vztekat, no ale to ještě nevím. Ano. Ne, já jsem si říkal, že to bylo takové červený. No. Bude to vlastně, teď to vypadá, že možná by se ptali problém, že tady vedou nějaký strašný sítě inženýrský, který vůbec nepůjde obejít, tak bude to asi hrozný problém. Ale vypadá to, že bychom to asi teda mohli začít, pokud to vyřešíme, tenhle problém, tak bychom to mohli začít kreslit. Tady to zase asi zřejmě bude to z toho UHPC, akorát, že v tom bude muset být nějaká teda výstuž. A zřejmě to bude mít, zřejmě to nebude tak úplně jako pavoučkovitý, jenom s tím chodničkem. Mně se líbila ta představa to, že se jako vznášíte na tou řekou a tady je to náměstíčko, že jo, s tím rozcestím. Jsem si říkal, jakom tam dali nějakou lavičku ještě třeba. A že by se vlastně zobytnil ten prostor na tou řekou, že by se vlastně prodloužil ten jako městský prostor, tady jsou normální ulice, že jsou prostě jako ten celkem živý, že by se to vlastně prodloužilo směrem sem a že by to umožnilo to, aby tady na té levé straně vzniklo zase normální město, protože to je hrozná škoda, že tam tím směrem nic takového nefunguje a podle mě je otázka času, nebo je v zájmu toho města, aby expandovalo na ty nejbližší volné místa vedle toho centra a ne někam prostě na pole. No ta pěny, když to tam bylo, vlastně tam bylo normálně ve středověku, tady prostě bylo město. A ještě jsme řešili jeden problém, a sice s ptákama, protože vlastně přišli ornitologové a říkali, to je problém, to nebude. Protože vlastně ptáci používají řeky jako dálnice, oni po nich lítají. A oni mají hrozný strach z toho, že, no, měli strach, že oni to nevidí, tohle stav. Tak jsme to zkoumali a pak jsme zjistili přes nějakého člověka z institutu Maxe Plancka v Berlíně, že ptáci teda vidí v UV spektru hlavně. A to je taky důvod, proč vlastně naráží do skel, protože sklo s UVčkem, jak to je, ono ho pohlcuje, nebo jak to je, pohlcuje UV záření. To znamená, že se to vlastně neodrazí a ten pták to nevidí. Proto je tolik mrtvých ptáků na skle. To není, a vlastně oni tam v tom Berlíně vyvíjejí skla, který by právě odráželo UV, aby ho ty ptáci viděli. A jsou s tím úspěšní, už prostě vědí, že to funguje. Takže my jsme to vyřešili tak, že by ten most byl nasvícen, když jsme zjistili, že se za pár korun jde koupit UV ledky, že by se prostě nasvítil UV ledkama tak, aby oni ho viděli, a oni to řekli B, nebo to by šlo. A je to zajímavé, protože se to děje někdy, oni naráží třeba na vedení elektrický a podobně, nebo na mosty vůbec, ale říkali, že to nikdo to nechápe, že se to stane jenom jednou třeba za měsíc a půl, ale v jeden den, že třeba najdou tři ptáky a jindy ne, prostě až to je úplně jako pravidelné. Kdo tomu nerozumí. A no, tady jsou nějaké prostě vizualizace toho celého, jak by to v tom území mohlo vypadat tady z té silnice. To bude takovýhle hromady koulu. Tohle je nějaký obrázek toho náměstíčka. Už je hodně dávno taky pracovní vizualizace. A no a tady další most, to byla soutěž do Litvínova, kde jsme skončili druhý. A jsme rádi, protože by to byl velký oříšek to postavit. A je to, on je to vlastně část Vestakáry, ten Litvínov je srandovní město, protože tam vede jakoby dálnice a kolem toho jsou paneláky. A nad tím jsou ty hory a ta silnice vede do těch hor. A má to určitý původ, má to určitou jako velkolepost takovou.
Ale je to teda hodně, myslím si, že si člověk na to musí zvykat, na to, nebo myslím, že to je těžko obyvatelný, protože tady chodit pěšky je asi zoufalý, že to jako moc nejde. A oni tam teda různě jezdí na kole, nebo nějakýma autobusama, a hlavně těma autama. A potřebují tady nějaký most, je v současnosti, a oni ho potřebují opravit, protože se rozpadá. A my jsme vlastně nakreslili, jo, a my jsme se rozhodli, že dneska ten prostor pod tím mostem je ošklivý a nevyužívali, jak jsme se rozhodli, že ho skultivujeme, že z něj uděláme svýho druhu takový jako, uděláme prostor prostě zajímavý, který bude přitažlivý a vídnej. A proto jsme se rozhodli, že uděláme, že my naležeme ty podpory, zase bychom použili to UHVC, snažili jsme se, aby to bylo zatížené vlastně v tlaku, všechno maximálně možné a udělali jsme tam takovýhle sloupy, udělali jsme ho trošku jakože freeform, nicméně je to udělané ze segmentů, které jsou, je to 7 stejných segmentů, tak aby se to dalo opakovat to vlastně to odejvání těch jednotlivých prefabrikátů. Tohle je ta hlavní, co vede nahoru do těch hor. A chtěli jsme tam i nějaký na basket a trošku taky, aby to mohli ještě parkovat, protože to chtěli. A prostě takový něco jako náměstíčko, nebo trošku, jako veřejný dostavě se třeba aspoň může člověk svojat před deštěm, nebo vlastně nepustili jsme ty auta všude taky, tady jsme udělali na, jakoby jenom, že to smí přijet auto, ale nesmí tam, není to silnice, chodec má přednost, tak, což by dalo potenciál tomu, aby třeba tady ten v tom domě byl nějaký něco, aby tam prostě trošku mohlo začít žít, aby ten prostor nebyl jen utilitární. No a tohle vlastně víte v řezu, jak to bylo vymyšlené, že to je vlastně z prefabrikátů, z toho OHPC, tady jsou nějaký zase statický obrázky, které mi se vždycky hrozně líbily, tak je všude ukazuju, ale sám jim nerozumím, takže takhle se to začne vlnit třeba. A tady je vlastně schéma té prefabrikace, který je relativně vlastně poměrně jednoduchý. A teda my si představujeme, že to je jednoduchý, protože my jsme si třeba mysleli, že tu lávku tam tu podle, že to bude stát 200 tisíc a ono dneska to stojí 500 000. Ale možná, že to je proto, že jsme třeba neměli tolik zkušeností a jenom otázka času, jestli se to podaří tyhle ty technologie vlastně posunout a odladit tak, aby byly funkčnější. No, a to je všechno. Awesome. Thank you.